Dobrý den předplatitelé, je tady měsíc listopad a s ním vaše předplatné. Pro tento měsíc jsme zvolili opět kávu z Etiopie, ale pro zajímavost se tentokrát jedná o promitě zpracovanou kávu, takže můžete krásně porovnat vliv zpracování na chuť kávy. Mně ta káva i z minulého předplatného ještě tady zbyla, takže si můžeme dnes porovnat společně, jak vlastně tyto kávy chutnají rozdílně, i když jsou ze stejného regionu. Pokud vám nějaká káva ještě z minulého předplatného zbyla, tak krásně můžete i vedle sebe porovnat vliv zpracování na chuť kávy třeba tímto jednoduchým způsobem, jako je cupping. To znamená, vezmete kávu, která je namletá jako na filtrovanou kávu. Používáme stejný poměr jako na filtrovanou kávu, 60 gramů na litr, to znamená, já teďka používám 12 gramů na 200 ml vody. Kávu zalijeme, necháme 4 minuty louhovat, promícháme. Zatímco se nám káva bude 4 minuty louhovat, tak si ji představíme. Jak už jsem řekl, jedná se tedy o kávu z Etiopie, ze sousedního regionu oproti minulému měsíci. Tentokrát region je West Arsi a káva podchází zhruba od 900 farmářů z okolí vesnice městečka Worka. Tento region je zajímavý tím, že velká část je ještě v průvodním pralesu, lesu, a kávovníky zde rostou divokým způsobem, to znamená, jedná se o vlastně jako původní kávovníky, které zde vytváří nějakou jako regionální odrůdu. Byla sklizená v lednu tohoto roku, zpracovaná promytou metodou a my ji nakupujeme skrze naši dlouholetou partnerku Heleanu ze zpracovatelské stanice Moplako, která sídlí v Addis Abeba a spolupracuje se zpracovatelskými stanicemi napříč celou Etiopii. Pojďme si nejdříve připomenout kávu z minulého měsíce, to znamená naturálně zpracovanou kávu Bombe. Naturální nebo suché zpracování té kávě dává plnější tělo a výraznější aromatiku červeného ovoce. A oproti tomu tady máme promytou kávu, která už v aromatu je výrazně květinovější a jemnější. V chuti je potom jemnější, lehčí tělo, které připomíná svojí texturou černý čaj, a v chuti za tepla tam jsou hodně takové meruňkové tóny, které potom postupně s chladnutím přecházejí do takových citrusů, mě to připomíná třeba bergamot, takže je to pro mě takový typický zástupce promytých etiopských káv. Jsou to kávy, které podle mě krásně reprezentují ten svůj region. Takže doufáme, že vás tato káva Nencebo bude bavit stejně, jako vás bavila káva Bombe z předchozího měsíce. Určitě budeme rádi, když nám opět dáte vědět váš feedback, který vám posíláme každý měsíc zhruba 3. týden. A my si tyto feedbacky čteme a potom na ně i samozřejmě reagujeme třeba s výběrem káv. Takže moc děkujeme za vaši přízeň, užívejte si kávu a užívejte si podzim.